Pojďme si chvilku něco říct ještě o té skupinové výuce. Když se na tu skupinovou výuku podíváme a vezmeme si na pomoc Bloomovu taxonomii, vidíme jednotlivé aktivity, které žák nebo student vyvíjí. Frontální výuka má za doménu ty první aktivity, aby si žák, student věc zapamatoval, pochopil, má základní znalost, s kterou potom můžeme pracovat dál. Můžeme tvořit vyšší myšlenkové operace, analýzu, syntézu, hodnocení, anebo naopak kreativně tvořit nějaké další, vyšší, kvalitativně vyšší hodnotné dílo. Ale k tomu je potřeba právě už ta moderní forma. A právě skupinová výuka nám umožňuje tyhle ty vyšší operace. Pokud chceme tu skupinovou výuku opravdu efektivně využívat, zastavme se ještě u jednoho aspektu. A to je, jakými skupinami budeme pracovat. Máme skupiny a ty můžeme mít dvojí. Skupiny, kde podporujeme osobnostní rozvoj toho žáka, studenta. Tyto skupiny jsou potom homogenní. Máme skupiny s nadanými, kterým ta látka, učivo jde velice dobře. Nebo máme standard, který je dán vlastně školním vzdělávacím programem a podobně. Ale také tam dnes máme i žáky, kteří potřebují nějakou podporu. Jejich možnosti jsou menší. Je to otázka právě inkluze. A ten učitel vlastně tvoří skupiny tak, aby každá ta skupina měla jiné nároky. V této skupině já podporuji ty možnosti. Každá dojde na tu úroveň, která je dána jeho potenciálem. Mohu ale podporovat ve skupinové výuce i ty sociální aspekty, sociální kompetence. Potom vytvářím skupiny, které jsou vyvážené. Jsou tam ti šikovní, méně šikovní, jsou tam ti komunikativní, jsou tam ti introverti pasivní. Zkrátka je to tak, jak je to nastaveno, ale každá ta skupina má podobnou kvalitu. Někteří tahouní, někdo, kdo je spíše ve vleku, někdo, kdo je aktivnější a někdo, kdo se spíše poveze. A potom já v těch skupinách právě vytvářím cíleně ty možnosti, aby ty studenti spolupracovali, pracovali na tom úkolu a dosáhli ten cíl právě vzájemné spolupráci. A vždy ten učitel má na paměti právě ten cíl. Chci podporovat ten výkon, to, aby uměli to, co umět mají, nebo budu spíše upřednostňovat to, aby se naučili spolupracovat a dosáhli ten cíl. A ta cesta, ta forma je pro mě důležitější než ten konečný výsledek. Ideální je, když dosáhnu obojího, ale v počátcích to nepůjde a pomalinku se to vytváří. Teď se podívejme na tu část, kdy chceme ve skupinové výuce prezentovat, učit a rozvíjet ty sociální kompetence. V tom případě já si z každé té skupiny v tom spektru vyberu jednoho, dva a vytvořím třeba tři skupiny, které jsou vyvážené. Je tam nějaký tahoun. Je tam nějaký žák, který bude pasivnější. A bude tam někdo, kdo spíše bude třeba ve vleku. Ale on se potom učí o těch šikovnějších. A ty šikovnější se zase naučí vést, naučí sdílet, být trpělivější těm méně disponovaným spolužákům nebo kolegům a tak dále. To jsou všechno vlastnosti a kompetence, které budou potřebovat celý život. A i tohle se dá trénovat právě jenom ve skupinové výuce. A je to velmi dlouhý a velmi postupný proces. Klade velké nároky, jak na učitele, jeho znalosti, sociální cítění, empatii a podobně, ale i na jeho profesní znalosti. Ale stejně nemalé nároky to klade na ty studenty. Proto skupinová výuka nikdy nebude rychlý proces. Něco, co se zavede během chvilky. Je to dlouhodobá, promyšlená, cílená a hlavně velmi trpělivá činnost, kterou vytváříme ty požadované cíle, ty požadované výsledky, které tím chceme dosáhnout. Pokud máme takhle vyvážené ty skupiny, potom mohu pracovat se třemi, čtyřmi skupinami. Dělají stejnou činnost a já ale s každou stejně ještě přistupuji jinak. Ale jsem v roli spíše kauče, mentora, který podporuje v každé skupině to, co zrovna tam nejde. Můžou tam být i prvky soutěživosti, může tam být cokoliv. Ale důležité je, aby jsme vždy ve fokusu měli jeden cíl a ten se snažili dosáhnout. Pokud se podaří ty další, fajn, je to přidaná hodnota. Ale v těch počátcích se to nebude vyplácet. Je lepší, když ten učitel má zpočátku v té skupinové výuce jednoduché cíle, jednoduché věci a postupně spíše nabaluje ty další věci.